Pro těch, kdo mě nepozná, jmenuji se Juraj Kucka, hrávám v italianském klubu FC Janov a za slovenskou fotbalovou reprezentaci. S mojou rodinou tu žijeme v malom městečku a jak vidíte, je tu dost chaos. A proto si s rodinou rádi zajdeme do přírody, kterou si treba vážit a neznečisťovat ju. Já jsem rád, že jako člen Stars & Friends nadácie se můžem připojit a pomoct k popularitě festivalu Ecotop Film, která poukazuje na to, jaké životné prostředí je důležité. Baví mě být eko.